Zdravím tě u novýho videa. V tomhle videu si ukážeme Mystery Box z AliExpressu za 1500 korun. A já už tady mám po pravý straně ty věci vyndaný z toho balíku, abyste to tady prostě nemuseli absolvovat se mnou vyndavání a namdavání věcí a tak. Takže jsem si tady vyskládal hezky na gauč a máme tady připravený a myslím si, že se vám budou ty nějaký věc líbit, protože to je fakt jako bizár, co mi prostě přijde, co lidi prostě se snaží objednat a pak si to nepřevezmou. Nezapomínat odběr se zvonečkem, like, pokud se ti video líbí, budu za to mega moc rád a nezapomeň napsat něco hezkýho do komentu, dík moc. A ještě tady ty trička, jo, tady ty trička plus mikiny se stejným designem, josefzlatnikshop.cz. Nabíhej tam, objednávej, budu za to mega moc rád a my můžeme jít na video. Jako první věc, tady máme tyhle ty brejle. Jo. Tady je i nějaký kód zezadu, to nevím, jestli vám můžu ukázat, asi jo. Prostě klasický kód, je tady napsáno AliExpress Vendor. Má to takový hezký pouzdro, jo. Je to od značky X-Tiger, neznám tu značku, nikdy jsem o ní neslyšel, jestli jo vy, tak mi to napište dolů do komentářů. A má to hezký poutko, to je pěkný, krabička je taková tvrdá, prostě dobrá, jo, aby se ty brejle nerozbily, takže je to fajn. Chci podívat dovnitř, ukážu vám to jako prvním. Wow! Vidíte to? Vidíte to? Hadřík, hezky, hadřík X-Tiger, prostě klasika na brýle, plus tady máme, vevnitř je to ta krabička klasická, prostě látka, a to nás nezajímá, nás všechny zajímají tyto brýle, vypadají pěkně, jo, vypadají fakt pěkně, jako, no prostě to akorát, teďka, když se teďka jako na to podívám, tak mi přijde, že prostě ty nožičky, že tato nožička je dolů a tato je nahoru. Nevím proč. A jsou docela špinavý. No, vyzkoušíme si je. Tak jak ní vypadám? Napište mi upřímný názor dolů do komentářů, jo. Myslím si, že tyhle ty brýle, myslím, že jsou na kolo, ne? Nebo něco takovýho. Takže by ze mě byl nějaký biker. No nic. Jdem na další věc. Jako další věc, co tady mám, jsou sluchátka. Nějaký Beekily. Beekily. Jo. O ne. Oni jsou růžový. Teď jsem si toho všimnul. Oni jsou růžový. A sakra. No. Tak to někomu dám. Autoconnect, Comfortable. Nic jiného tady nepíšou. No. Jdem se podívat dovnitř. Made in China, prostě klasika. Tada! Ale to mají to hezky zabalený, jako to se musí nechat. Mají to hezky zabalený, když už to vyrábí, tak mají to hezky udělaný. No a tady je, tam je návod, klasika, prostě blbosti. Tady v tom jsou, jo, tady je, tady v tom, v té krabičce, co byla nad tím, tak je USBčko a špunty. Takže klasička. Hele, ještě tady je. Satisfying. No, tak. První otevření těchto těch krásných sluchátek. Vypadají pěkně, ale hele, ještě tady je. Jsem si nevšim, tady je taky folie. Je to na USB-C. USB-C, to je fajn, to je fajn. A tada. No, abych pravdu řekl, tak ty sluchátka vypadají, když je někdo už používal, když se podíváte tady, jo, prostě je to, jak když to někdo prostě používal, jo, vidíte to, co to dělá, dělá to něco, začne to aspoň blikat nebo něco, nemusí se to nějak, jako sluchátko vypadá takhle. Vypadá to prostě jako AirPod Pro. Nevím, jak hrajou,
a asi ani zkoušet nechci, až je otřu nebo něco, tak vám dám vědět. Když tak vám to hodím na můj Instagram Josef Potrýtko Zlatník, tam dám do story případně to, jak ty sluchátka hrajou. Nechci si je teďka strkat do uší. Vypadá to, když je někdo používal. Můžeme jít na další věc. Přemýšlím, že bych vzal jednu bizární věc, která mi vlastně přišla a je to úplně totální bizár pro mě. Jedině, že bych měl nějaký dítě, který ještě nemám, takže to bych vám ukážu rovnou. Teď se všichni podržte, protože tohle to je fakt jako funny věc. Jsou to ty sluchátka. Myslím si, že ten, kdo to dělal, ten Mystery Box, tak asi úplně nevěděl, pro koho to je, takže... No vlastně on to nevěděl, že jo? Ach jo, on to prostě nevěděl, no tak jako hodil mi tam tohleto prostě. Ach jo. No prostě sluchátka, jo, na to, na jack, který vlastně ani nemůžu vyzkoušet, protože mám iPhone 14 Pro a ten prostě nemá ani jack, jako jo. Jako prostě, to je v prdeli. No, pak je tam manuál a ve výsledku tam jsou ještě uši. Už tam je jenom jedno ucho. Podle obrázku tady, tam mají být dvě uši, ne? Už mám jenom jedno ucho. Ach jo, já budu nějaká rozbitá kočka. To ne, co to je? Já si to dám doprostřed, počkej. A budu jednorožec. Co to je? No, a to jediný, kam si můžu píchnout, tak je do počítače. To je jediný ještě máček. No, nic, jdem na další věc. Jako další věc, tady mám jakoby dobrou věc, si myslím, která se hodí do kuchyně. Teda mě aspoň ne, jo, mně se to nehodí do kuchyně, protože to prostě nepotřebuju, ale mý přítelkyně by se to třeba hodilo, nevím. Je to tohle. Mixér ruční. Krabice je jak když jí někdo tebe roztrchá, byl to špatný, nevhodný dárek a vrátil to. No. No. Jsou v tom metly, je v tom tohle, na co nevím, na co je. Co nevím, na co je. Další metly. Nevím, proč tam jsou dvoje metly. Kdyby tady byl nějaký někdo, kdo tomu rozumí, tak bych byl rád, kdyby mi někdo vysvětlil, čemu jsou ty metly tady ty dole a ty celý zatočený, nerozumím tomu. A pak tady je mixér. Má to 7 stupňů. Můžeme si vyzkoušet, jestli to funguje. To jsem taky připravil, tady mám zásuvku, takže to mám ready na to. Akorát nevím, co kam patří. Takhle. Či... Jo, tak jo, jdem to vyzkoušet. Jste připraveni? Lovec duchu přichází. Se bohem. Ne. Já jsem myslel, že to bude dobrý dárek. Už to nejde. Pozor. Něco mi došlo. Už vím, čím to bylo. Já jsem zapomněl tak lehce zapnout ten prodlužovák, protože já tam v rohu mám jakoby zásuvku, kterou musím zapnout a nebo můžu vypnout, takže a do toho to mám strčený, ten prodlužovák. Takže jste připraveni. To je na první. Fuj. Kamo. To smrdí, jak když se to pálí.
A to jsem měl jenom na jeden stupeň, má to 7 stupňů. Dáme to na 7 rovnou, jo? Proč to znělo tak, že to za chvíli vybouchne? Radši to položím, jdem dál. Si musím sundat ty sluchátka, kámo, protože to je hrůza, mě to tlačí do uší a je to takový úplně jako prostě vedro mi je na ty uši. No, každopádně, jako hustý. No, jdem se dostat na další věci. Myslím si, že tahle ta věc je, že bych ji mohl použít, protože je to věc do auta. Jdem si ji ukázat. Je to tohle. Je to prostě držák na mobil, že jo. Ten, kdo má MagSafe, tak je to super. Vypadá to prostě takhle, krabička, no. Ta není ani nějak zmačkaná, což je fajn. Neslyšel jsem o téhle značce ani nějak, jako, nevím, co to je za značku. Sakra, jak se do toho leze? Už. Tak, Cryoboost to má. Co na chlazení, asi očividně to vypadá. Tady je i návod. Jo, tady je i prostě návod na to. Ta stanice prostě do nabíjecí, tak vypadá pěkně. Tady už máme samotný držáček. Tak ten si ukážem za chvíli. Ukážu vám ještě, co tady je dál v krabici. Píšou tady look for 9V lomeno 2A nebo 12V 2A on me. OK. Tak, byl tam takovýhle sáček, kterým je USB-C nabíjení plus ten držák samostatný, který vy vlastně, nevím teďka, jak to funguje, ale myslím si, že jo, takhle vy to tam strčíte vlastně do těch vzduchových otvorů a pak to asi nějak zacvaknete, nevím. Tak a tady je samostatný ten dobíjecí panel. Píšou tady output 5V, teda 5W nebo 7,5W. Asi je to dobrý, akorát to nemá prostě, je to prostě pomalý, jo, nabíjení. Trhneme si to. Je to příjemný. Tady to jsou asi větráčky možná, ne? Tady to kolem. Tady bude proudit vzduch. Si myslím. Nevím. A můžeme si to vyzkoušet, vydržte. Já mám totiž tady iPhone 11. Schválně. Jako, jo, dobrý, drží to, protože nebo jako nedrží to, ale já jak tam mám to pouzdro, tak prostě jako to sklouzává, jo, ale bych tam to pouzdro neměl, nebo bych měl pouzdro prostě s tím MagSafe, tak by to tam drželo, podle mě si myslím, 100%. No, dobrá věc, užitečná. Jako další věc, co tady mám, tak by vás mohla trošku překvapit, protože tady tu věc jsme chtěli snad každý jako malej, protože prostě proč ne, světýlka RGB jsou fajn. A jdem vám to ukázat, jdu vám to ukázat. Není čas okecávat, jste nadšení z toho jako já. Napiš mi to dolů do komentářů. Je to prostě tohle. Kámo, kdo to nechtěl? Kdo nechtěl mít doma tohle, tak to dře. A ještě jsem chtěl mít jako malej doma takový to, co vám vytváří tu páru. Já nevím, jak se to jmenuje. Jo, ale prostě tohle s tou párou. Prostě hustý. Jdem si to rozbalit. Bacha na to. Ovladač k tomu máš. Nějaký šroubky k tomu jsou. Jasně. Držák na připevnění. Další držák na připevnění. Plus samostatný světlo. Vevnitř je nějaký manuál už jenom.
Hezky, to si můžeš dát normálně na stativ. To si můžeš dát normálně na stativ. Hezky pěkně. Hezky pěkně. Pak tady je DMX in, DMX out. Nevím, k čemu to je. Jo, kdyby mi to někdo vysvětlil dole v komentářích, byl bych za to vděčný. Pak tady je nějaký display. Pak tady máte menu, up, down a enter. Jo, můžeme si to vyzkoušet. Nevím, uvidíme. Uvidíme, jestli to bude vůbec vidět, protože jak já mám tady prostě světlo, natáčím při denním světle, tak nemám možnost ani tady si to zatáhnout, protože tady v tom pokoji zrovna nemám rulety. Rolety teda, ne rulety. Rulety tu nemám. A rolety taky je. Tak jo, jdem si to vyzkoušet. Budu svítit tam za mě, takže uvidíme, jak to bude svítit. To svítí, vidíte to? Vidíte to? Tamhle. Tak. Up. Co znamená to up? Jo, to zrychluje. Hezky. Teď to problikává. Teď to svítí zeleně. Jo. Teď se to asi vyplo? Ne, nevyplo. Nevím, neumím s tím. Nikdy jsem to jako s tím nic neskoušel, ani jsem to nikdy neměl, ale jako myslím si, že tahle ta věc třeba na narozeninovou oslavu se jako hodí. Prostě, abys to rozděl tu party, tak je potřeba mít RGB světýlka a tohle. To ti zaručeně zaručí RGB světýlka. Tak, když už jsme u těch RGB světlel, tak mám tady ještě LED pásky RGB. LED strip lightning. Ukazují tady nějaký prostory, kde to svítí, asi nevím. Má to 16 milionů barev, TV, live. Vidíte to zase jako první? Co tam je? Jo. Pytlíček se světlama, nevím jak jsou dlouhý. Píšou to tady aspoň. Nevím jak jsou dlouhý. Rád bych vám to řekl, ale asi to tady nevidím. Možná to bude v manuálu. Či? Ne. Ale můžete to tady ovládat, koukám přes. Přes aplikaci. Máte tady vlastně kabel do zásuvky, plus tady máte, že to můžete ovládat přes aplikaci nebo přes dálkový ovladač, který vám ukážu. Ten je taky fajn. Jako docela si myslím, že tyhle ty světulka jsou namakaný, protože takovýhle ovladač k tomu je mega hustý, že si tady prostě můžete nastavit jakoby na jak dlouho chcete, aby to svítilo. Nějaký prostě módy, jo, světla. Jak chcete moc, aby to svítilo, jestli chcete tady 50%, 75%. Sami si to snižujete, zvyšujete. Myslím si, že jsou fajn tyhle ty světýlka. Já mám rád, upřímně, já mám jako fakt rád RGB světýlka, když něco nesvítí jakoby barevně, tak je to prostě bullshit totální prostě a nemám to rád, jo? Takže nebo ne, jako nemám to rád, ale prostě fakt se mi fakt třeba když tam dáš, třeba máš auto a vevnitř máš prostě klasiku bílý svět, teda buď máš bílý nebo žlutý světlo, že jo? Podle toho, jak starý auto to je. No a když tam máš světýlka, brácho, seš gangster mega, chápeš? Prostě přidá 1000000% tomu, že to auto je milionkrát hezčí. No a jako poslední věc tady mám modrou krabičku Asia Menk. Nevím, co to je. Ale tady máš nějaký Berifit Pro, že si máš stáhnout
aplikaci, takže si myslím, že to bude něco se cvičením. Vidíme. Nejde to ani vyndat. Už. Tak. Uvidíme, uvidíme, co to je. Jo, takhle. A, hodinky. Klasika. Ty nesměj sluchátka a hodinky, kort takovýhle, nesměj v žádném mystery boxu chybět, jo? Prostě tady máš manuál, který ti je k ničemu. Pak tady máš ty samostatné hodinky, že jo? Plus ten pásek. Vůbec budem dělat, že mi to vůbec nespadlo na zem teďka. OK, tak. Modrý pásek. Dávám plusový body, že mi nedali růžovej, když už mi dali růžový sluchátka, tak bych se ani nedivil, že by mi dali růžový pásek k hodinkám, jo. A máme tady ještě ty malý hodinky. Je to USBčko, nabíjení přes USBčko a vlastně vy to tam pak nasunete jenom. Nevím, jestli asi podle mě budou vybitý. Nereagují prostě na nic. Vůbec nereagujou, jo. Ale můžeme si je vyzkoušet na ruce. Stylové hodinky, jo. Bude vám každý spolužák závidět, jo. A nevím. Taky vám dám asi na Instagram Josef Potlíčko Zlatník vědět, až to nějakým stylem rozjedu ty sluchátka, tak uvidíme a dám vám vědět, jestli jsou vůbec, nejdou ani sundat, dám vám vědět, jestli jsou vůbec funkční, jo. Takže asi do konce života, dobrý, už jsem je sundal, uf. Asi do konce života jsem chtěl říct, že budu se s hodinkama tady těma na rukách, ale naštěstí jsem je dal dolů. No a milé děti, milé děti moje, mluvím jak nějaký děda, ne. No prostě milí diváci, milí kukatelé na tohle video, děkuju moc, že jste to dokoukali sem. Budu rád za každý odběr se zvonečkem, like, nějaký komentář. Budu samozřejmě moc vděčný, když mě podpoříš, koupí tohle merče josefzlatnikshop.cz. Je tam i mikina v tomhletom vlastně provedení. A můj Instagram je Josef Potrýřko Zlatník, jak už jsem několikrát říkal. Budu taky moc rád, když tam dáš follow. Jsem tam denně aktivní, takže mi tam můžeš klidně napsat a můžem třeba pokecat, nebo tak. Tak jo, díky moc, že jsi dokoukal video až sem a u dalšího videa. Ahoj.